Jednou jsem mu dala vestu a topil se mi. Ahoj, ty jsi Baxík? Chtěla jsem se zeptat, jak s pejskem, s Baxíkem nejradši trávíte léto? My tak nějak jezdíme jakoby po výletech, nebo na koupaliště teda ne, to většinou pejskové nemůžou. Třeba na nějaký ty... Někam do chládku, někam mezi do skály, chládku, hory, nebo lesy. spíš takhle procházky chodíme. Jasně. Rád se koupe? Nevím, nemám to vyzkoušený. Jednou jsem mu dala vestu a topil se mi, takže asi neumí plavat, nevím. Znáte třeba, jaký je riziko pro pejsky v létě největší? Asi to vetro, ne? Jako, že by mohli dostat úpal nebo úžek. Jaký letní aktivity Baxík nejradši má rád? Pro něj nejlepší je si plácnout někde v chládku. Ani nějak moc neběhá nebo to. Jasně. Většinou se spíš zdržuje v chládku. Úplně poslední otázka, jestli nás sledujete na sociálních sítích? Nesleduju, ale asi začnu. Já mám pro Baxíka a pro vás samozřejmě malou odměnu. Za prvý to je jednoznačně pozvánka k nám na prodejnu. Máte letáček s 10% slevou. Pak se chci zeptat, mám tady ochutnávku granulek Ruf, jestli má nějakou oblíbenou příchuť, kterou mu mohu věnovat. No tak těžko říct, no. Víte co, když si nemůžete vybrat, tak se vemte všechny. Vážně? No jasně. Tak děkuju moc.